Moje oblíbené téma. Pojďme se podívat, proč všichni nenávidí TV Twix. No, to je jako dost pravda. Kanál TV Twix je asi ten nejkontroverznější kanál, který se kdy na českém YouTube objevil. Neřekl bych, že nejkontroverznější, měl si tady lidi jako třeba Ondra Vlček, o tom by the way brzy budu vydávat video o nejkontroverznějších českých youtuberech, takže máte se na co těšit, ale TV Twix v tom listu jsou taky. Od falšování videí přes vyhození z bytu až po ničení autobusů a vlaků. TV Twix... Hele, jako reálně, já si myslím, že největší přešlap TV Twix bylo to, což je by the way asi nejméně rozebíraný jejich přešlap, bylo, když šli na hřbitov a šli k pomníku Karla Gotta a prostě dělali tam nebo vymýšleli si prostě tam nějaký věci, prostě strašně jako neúctivý video a za to podle mě měli dostat o dostara větší bídu, než dostali. Začali natáčet již v roce 2013 jako Jo, minimálně dělali, že to je pomník Karla Gotta, možná to bylo fake, já fakt nevím. Skupinka pěti lidí. Mezi hlavní ale patřili Danny, Kirill a Andy. Dříve na kanál točili skeče, které měly nemalý úspěch. Některé měly i přes 1 milion views. Vypadaly jako typický kanál té doby. Dokonce s nimi kolaborovali i někteří velcí youtubeři, jako například Smusa v Silvestr... To je pravda, ale v té době asi, no i když měli v té době nějakou kontroverzi, tak to se divím to, že se mu nebálo s ním být nějak spojovaný. Tak to bylo ještě horší, než si pamatuju. Vyvolali jsme duši Karla Gotta, co nám chtěl vzkázat, to je prostě ten nechutný. To je prostě nechutný a já nechápu, jak se o tomhle nemohla jako víc mluvit. Už jenom ten samotný koncept je prostě mrtka. Pojďme, že to video bylo fake nebo ne, už ten samotný koncept je fakt sračka. Prostě, já si fakt myslím, že TV Twix, nebo respektive Dennis, TV Twix je ekvivalent toho, že by je schopnej pro views jít i přes mrtvoly, jako doslova. Silvestrovském speciálu kreslící série, ale již 11. října 2014 se začalo dostávat na povrch jejich výtržnické chování. Když museli vstávat kvůli youtuberské akci 4Fans brzy ráno, tak křičeli na lidi do oken, aby je probudili. Nespí! Budíček! Když já nespím, nikdo bude spát! Pro tebe nedošel! Ale to bylo nic. Oh, oh, to je vtipný, budím lidi. Oh, oh, to je prank, prančíček. Bože můj. Tyvo. Oproti tomu, co následovalo za pár měsíců. Bylo to právě na Silvestra 2014, kdy se rozhodli dát petardy do odstaveného autobusu. Za tento stan schytali v komentářích velkou bídu. Řešili je i v televizi, kde jim tento ve velkých uvozovkách žertík vyčítali. Nebyla... Já se mám to, že v té době se to rozebíralo fakt jako hodně. To byla plná televize i internet. To je nějaká slabá, neškodná petarda. Autobusu, jak můžeme vidět, doopravdy vyletěly dveře. Tahle kauza ale byla pouze začátek jejich vandalské budoucnosti. Nebylo to ani o čtvrt roku později, kdy se jim povedlo vytvořit další kauzu. Video s názvem Terry Blitzen je zlatokopka. To se nepamatuju. Ukazuje fotku Terry, jenž sedí na zádech jednoho youtubera. Dennis, Kerry na tuto fotku ve videu reagují a pomlouvají Terry. Hej, ale nesmíš to nikomu. Tak tohle nezestárlo dobře. Kerry, Kirsten a pomlouvat jiný kluky? Nah, to by neudělala. Můžu říct, já jsem to slíbila. Neboj, já někomu něco říkat? Nikdy, neboj. Všechno u mě zůstane bezpečí, ne? Ale já se tady přiblížím ještě jednou Johnnyho držku. To je fakt Johnny. To je jako, že ona je na tlustý klacky a zlatokopka, to jako všichni víme, ale tohle... Dennis líbí, že o fotce nikomu neřekne. Následně jde Kerry s Terry ven a Danny to řekne svému kamarádovi Andymu. Video je pouze sketch, ale lid by byl nepochopen a přijali ho s obří kritikou. Tak to už jste celkem přehnali, jste fakt ubozí. Uměli vytvářet konflikty tak, že budete nadávat lidem, kteří jsou úspěšní. Už vím, proč jsem vás přestala odebírat a tohle bych do Kerry neřekla. Hlavní důvod kritiky byl ten, že Terry s tímhle videem nesouhlasila. Hele, tehdy to asi ještě chápu, ale dneska jako rozebírat, jestli někdo je zlatokopka nebo ne v jakýmkoliv vztahu, jsou prostě strašně keci. Ty do toho vztahu prostě nevidíš. Bude mě vyjebávají lidi, co v momentu, co jakýkoliv slavnější youtuber nebo streamer si najde přítelkyni, tak hnedka prostě ta holka má komentář, o, ty jsi určitě zlatokopka nebo něco takového, to je prostě, bože držubu. A děti, které tomu věřili, by jí mohli psát urážlivé zprávy. Navíc tedy bylo v té době pouze 14 let a Danny tím pádem využil nezletilou dívku pro takhle nechutný clickbait.
A tak Danny mu v té době nebylo moc víc, ne? O pár měsíců později měl Danny svou první potyčku s policajty. Ve videu, zastaven policií na longboardu, se Danny proháněl na svém prkně, zatímco se držel jezdícího auta a zastavila ho policie. Co se ale týče počtu zhlédnutí, tak video mělo obrovský úspěch. K dnešnímu dni má přes 1,5 milionu zhlédnutí. Je to právě tohle video, které mohlo ukázat youtuberovi Mike Japan, že potyčky s policií jsou sledované a tím pádem odstartovat jeho kariéru. Právě A to se nemyslím, potyčky s policií jsou hlavně taky strašně populární téma v zahraničí, takže to je nápad. V moment, co na internetu trávíš prostě víc, jak pár minut, tak si myslím, že si všimneš, že jako lidi rádi sledujou potyčky s policajtama, s vojákama, prostě s kýmkoliv, kdo má nějakou autoritu. V tomto období začal točit Danny méně videí s svojí originální skupinkou a začal se ve videích objevovat právě s Mike Epánem a s Freescootem. Byl to právě on, s kýmž udělal další velmi nezodpovědný experiment. Danny... Se líbí, že to se furt nemění, jako Freescoot pořád dělá hovna, TV Twix taky, Kerry Kirsten je furt kontroverzní kvůli klukům. Prostě, to se vůbec nic nezměnilo, ty vole. Položil batoh na koleje a počkal, než projede vlak. To přijel, Mike je pán, furt dělá nějaký drama, to je, ty vole... Furt všechno při starém. Kámo, se šel z toho? Varána koukrávat. Tento rok také začal tvořit sérii Exposed, kde začal šířit nepravdivé zprávy o ostatních youtuberech. Ano, některá videa jsou podaná jako vtip. A třeba Jirka Král si to vzal dost osobně. Ale zase si farmil views na falešných kauzách s ostatními, se kterými ani nebyl. Já se divím, že za tohle reálně nikdo nežaloval. Nebo to neřešil nějak víc důkladně. Domluvený. A mladší diváci tyto vtipy nemuseli pochopit. Většinou tomu alespoň bezhlavě nevěřili. Pročky máme věřit? V popisku není odkaz. Možná, že si to celý vymyslel jen, aby ji zpochybnil. Vy si založte normálně bulvární deník. Tohle už fakt není možný. Nikdy jsem proti vám neřekl křivý slovo, ale jak vidím, tak jedna dvě fotky na FB s hrou, kterou hraje celý svět, a vy mi takto bodnete kudlu do zad. Vraťte se zpět k vaší původní tvorbě. To... Já dosávám, když mě zdisuje někdo tak holsom jako Jirka Král, tak víš, že je to fakt přešla bedle. Tohle je fakt odpad. Problém ale začal, když některé díly přestaly vypadat jako vtip, a spíše to vypadalo, že si Danny chce vybít agresi. Nejhorší odezvu získal díl o Kerry Kirsten. V tomto videu mluvil o nahých fotkách Kerry a video bylo podané opravdu útočně a zhrzele. Vypadalo to, že jí vyčítá, že s ním nic neměla, i když s ostatními youtubery ano. A i když je tu malá možnost, že fotky byly falešné, tak normální člověk by na tuto situaci zareagoval tak, že by varoval své diváky o posílání nahých fotek, že se mohou jednoduše rozšířit. A nemusel u toho ukazovat ty fotky Kerry ve videu. Ale Danny její, byť zacenzurované fotky, milionu divákům ukázal. Kerry se k videu vyjádřila ve zprávě pro Péťu TV. To, co bylo mezi náma, tak úplně není pravda. Jak podal? Aby vypadal... Všeobecně vytahování jakých těchto intimních věcech, i kdyby to byla pravda, i kdyby se spolu vyspali, i kdyby ty fotky měl, tak v moment, co tohle vytáhneš, tak seš odpad. Seš prostě jako bezpáteřní zmrt a reálně... Hlavně, komu tím škodíš, seš ty sám, protože lidi akorát potom vědějí, že ti nemůžou prostě věřit. To je ten nechutný, něco takového dělat. Já bych řekl, že všeobecně jako vytahovat nějaký své předešlý vztahy, tak je to úplně zbytečný. A hlavně pomlouvání bývalých partnerů. Prostě vytahování starých věcí, pomlouvání bývalých partnerů, to je prostě tak zoufalá věc, že akorát potom ty vypadáš jako ten zoufalec. A jsi pořád zhrzený a nedokázal se přes to ještě přenést. Vypadal svatě a čistě. Z začátku jsme sice jako kámoše bavili, ale přesně jak říkal, párkrát jsem u něj spala a co si budeme povídat, normální kluk se moc neudrží, pokud není nějak vadnej nebo orientačně poškozený. Tohle vyjádření sice nějaké mouchy má, působí homofobně a tak, že obhajuje n***ky tím, že říká, že se kluk neudrží. Něco pravdy na tom zbytku ale bude. Počkej, cože? Se nějaké Sažka nedával pozor, co tam říkal Péťa. Ale přesně jak říkal, párkrát jsem u něj spala a co si budeme povídat, normální kluk se moc neudrží, pokud není nějak vadnej nebo orientačně poškozený. Tohle vyjádření sice nějaké mouchy má, působí homofobně a tak, že obhajuje n***ky tím, že říká, že se kluk neudrží.
No, to je hodně brain rot take, no. Něco pravdy na tom zbytku ale bude. Další youtuber, kterému poničil pověst, byl Adam Dícha. Ve videu, kde ho prankoval, se z něj snaží získat nahou fotku. A Danny chtěl mít jenom výmluvu, proto ji líkal. Cibes, nepamatuju tohle. Knout. Dále se ve videu snažil naznačit, že fotky posílá 14-letým holkám, což nikdy nebylo potvrzeno. Dost lidí to ale bralo jako fakt. Tohle je zrovna něco, za to se fakt divím, že ho třeba nezažaloval. Reálně v moment, co někoho jako osočíš z něčeho takového a nemáš k tomu jako nějaký důkaz, tak z toho můžeš mít takovej průser, že ani ze srandy jako se nevyplácí něco takového říkat. Jednak to není vtipný a jednak je to prostě odporný a můžeš z toho mít průser. Začneme asi Adamem Míchou, že jo? Taková lehká kořist, protože co já jsem dostal za info, tak tenhle ten kluk posílá 13-letým holkám prostě nahý fotky. Tak. Jo, a to je klasický. Co já jsem dostal tak za info, ty vole, drž p***. To prostě, já vím, že tohle je starý video, ale tady už jako má nějaký roky, už by jako mohl mít trochu mozek a umět fungovat, jo, prostě říct, já jsem tady jako někde slyšel, dostal jsem nějaký info od neznámýho zdroje a říct to takhle před 100 000 diváky, a když vědomě ví, že tomu člověku to poškodí kariéru, jenom kvůli tomu, že s ním třeba nemáš dobrý vztah, tak to je nesmírně ubohý. Tak to nemyslíš vážně, ten kluk, lidi, já se vám toho mám ukazovat, ten kluk vážně poslal svoji nahou fotografii. OK, vidíte takhle s cenzurou, napsal minutku jdu to vyfotit a poslal tam normálně Jo, co je víc důvěryhodný zdroj než fotka z Messengeru, která určitě nejde sfejkovat. Definitivně ne. Zdá, když moc dobře víš, že tam budeš muset dát nějakou zacenzurovanou fotku. Týho, už to řeknu, dáka. Danny nebyl ale v klidu ani doma. V roce 2017 ho vyhodili z jeho bytu. Pravděpodobně kvůli rušení nočního klidu, vyhazování věcí z okna a kvůli různým experimentům, které sousedy rušili. Jako hele, já jsem všechno pro bizární content. Já jsem rád, když jako někdo si umí třeba zase udělat srandu a umí dělat fakt jako bizár, který je zajímavý, jako zajímavý bizár. A to není ani zajímavý bizár, to je prostě, že se chováš jako a jsi nesnesitelný pro všechny ve svém okolí. To prostě není nic zajímavého. Jak tě můžou vyhodit z vlastního bytu? Říká se tomu být v nájmu? Víte co? Já mám toho opravdu dost. Vy vůbec nepřemýšlíte, jste puberták idiot. Vy jste mě zaházel a kdo tady kopal ty a neuklidil ty krabice a kopal a bouchal. Soused francouzsky taky volal. Ve videu, kde se chtěli pomstit, začali vyhazovat ještě více předmětů a majitelka bytu je konfrontovala. Ještě, že prozkoumávají tolik opuštěných budov. Aspoň teď ví, kde mohou spát. Mezi jedno z urbexových míst, které šli prozkoumat, patřila i vila Radovana Krejčíře. Podnikatele, známého svými podvody, pomocí s útokem na Jaroslava Bublu a utíkáním před policií. Tenhle urbex byl veřejností přijat kontroverzně. Proč nám Fizi psal, ou, tohle je fakt mega video. To je vzácné Fizio Elko. Če vzácné Fizi El. Přesně. Jedni hanili Dennyho za to, že byla prozkoumávačka nebezpečná a za narušování Krejčířova soukromí a druzí oceňovali jeho odvahu. Urbex, který byl ale přijat mnohem hůř, byl ten, kde se Denny s partou rozhodli jet do českého skanzenu, ale snažili se, abychom... Jo, chtěli, aby to vypadalo jako, že to je Černobyl, no. Věřili, že jsou v opuštěné vesnici, která byla poblíž výbuchu v Černobylu. Měli dokonce i protiradioaktivní obleky, aby jim to co nejvíce lidí uvěřilo. Bohužel méně uvěřitelná byla ta aplikace dozimetru v iPhoneu, kterou používali místo opravdového dozimetru, a také to, že říkali, že radiaci cítí, že je jim špatně, což je ale Jo, takhle radiace funguje. Možné. Radiaci cítit nemůžete a díky tomu je právě nebezpečná. Hezky se k tomu vyjádřil Martin Rota. Že nemají toto zařízení, dozimetr, oni mají toto zařízení, kterému se říká mobil, a mají tam tuto aplikaci, které se říká Dozimetr Simulator. Geiger Counter Prank. To, že předstírají, že jim špatně v nějakých částech, protože je tam silná radiace, tak to radiace bohužel nefunguje. Protože kdyby fungovala, tak by byla vlastně mnohem bezpečnější. Kdyby fungovala tímto způsobem, tak můžete z místa, kde je takto silná radiace, odejít, protože víte, že vám je blbě, víte, že tam nemáte co dělat, a tudíž odejdete. Problém s radiací je přesně tohle.
vy nemáte tušení, že tam je, protože vůbec nic nedělá. Daniel z TV Twix se v dnešní době věnuje převážně urbexu, zatímco ale všechna pravidla urbexu porušuje. Nikdy byste totiž neměli zaprvé ničit věci. On je to hrozně pokrytecký v tom, že já myslím, že Danny už reálně jako dělá prdel sám za sebe, že už jako se ani trochu nebere vážně, ale on v každém videu říká, lidi, hlavně v těchto urbexech nic neničte, nic tam odsud neberte a tak. Potom další video, přijde Danny do nějakého urbexu a prokopne tam dveře. Ukradne tam lustr a dá ho na Facebook Marketplace. To je prostě, ten člověk, on už to ztratil. Nebo je odnášet domů a za druhé, neměli byste ani sdělovat lokaci. Nejen, že Danny lokaci sdílí, ale prodávají ještě kvůli. Ale navíc si za to nechává i platit. Ano, je možné, že tam pak bude méně výtržníků, než kdyby lokaci zveřejnil zadarmo, ale nemusí je zveřejňovat vůbec. No právě, ale jako ještě z toho vydělává, což je možná snad ještě horší. Jednou se dokonce i věci, které Danny v urbex videu našel, ocitly na Facebook Marketplace, tedy i věci nalezené v budovách prodává. Další věc, na které vydělává, jsou vybavení na lov. Tady jsou plný sračky, protože je to prostě klasický dropshipping, kdy on prostě koupí nějaký shit z AliExpressu nebo něco takového a za desetinásobek ceny to akorát nechá poslat na adresu toho, kdo si to koupí u něj na e-shopu. Lov duchů, které sám nevyrábí, ale takzvaně dropshipuje, což znamená, že se dají koupit někde jinde. Někdy i desetkrát levněji. Ale i když jejich dne... Ty vole, jsem to řekl docela přesně. Dnešní content není bůh ví jak dokonalý, tak alespoň neníčí či neohrožují ničí životy. Ok, je pravda, že ten content oproti tomu, co dělali dřív, je o dost lepší. Furt to jsou sračky, ale už to nejsou takový sračky. Ale dobré video, tohle bylo dost dobrý. A bavil jsem se, takže děkujeme pod chobotem za tohle videjko, tohle bylo super. Dobré videjko.